Turnajem starých gard oslavil své 70. narozeniny dlouholetý hráč mladoboleslavské házené a trenér Jiří Buriška. Gratulanti i hráči se sešli na palubovce městské sportovní haly. Před 5 rokama mě bylo 65, jak jsem říkal, ještě to zkusím, dokud ještě trénuju to HSG, tak to uděláme. Házenou miluju, nikdy jsem ji nehrál, házenou miluju, chodil jsem na každý zápas a mám házekáře hrozně rád. Já je mám zařazený do skupiny pravých sportovců. Umějí hrát, uměj se poprat, uměj pít a uměj se bavit. Jiří Buriška se házené věnuje nadále i jako funkcionář. Navíc je trenérem klubu handbal Stará garda SKP Mladá Boleslav. Kromě toho sleduje i výkony házenkářů Autoškody ve druhé lize. Chodím sem na kluci na Autoškodu, to je Petr Kulas a spol. Má to dobrý kádr, jsou to mladí kluci a už by měli postoupit vejš. Pojďme zpátky k narozeninovému turnaji. Před necelou 100 diváků se představili staré gardy celku SKP Mladá Boleslav, Rudá hvězda Mladá Boleslav, Autoškoda Mladá Boleslav a HC Jičín. Každý zápas se hrál ve speciálním čase 1x15 minut. To si určil samozřejmě promotér a hlavně pořadatel tohoto turnaje Burizon, který mi řekl, bude se hrát 15 minut bez přerušení. Všechno to jsou hráči na 40 let, takže si myslím, že to tak odpovídá ten čas. Po skončení bojů na palubovce program oslav samozřejmě neskončil. Půjdeme nahoru do klubovny, máme tam zajištění občerstvení, to znamená pivo a nějaké tvrdší, no a bude tam hrát Tonda Zákonov na harmoniku, to je jasný. Kluci si rádi psem přijeli, aby se se mnou pobavili a zaspívali a všechno, co dobrý. Už se na to těším, někteří už jsme začali, takže už máme malinko už jsme si dali nějakého panáčka, takže bude velká veselice, kde se budeme bavit, budeme si vyprávět, budeme zpívat a budeme tančit. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská, městská sportovní hala.